CHEP začne rekonstruovat sídliště spáleniště. Revitalizací projdou nejprve ulice v Zahradách a Kosmonautů, kde bude vytvořeno celkem 115 šikmých parkovacích míst, což bude znamenat navýšení o celkem 27 míst. Upraveno bude osvětlení i zeleň. Nové podoby se dočká i vnitroblok u ulice 17. listopadu, kde budou upraveny chodníky, vyměněn mobiliář a upravena zeleň. Postaven bude i nový altán. Spáleniště je nejstarším sídlištěm Chebu. Výběrové řízení na zpracování projektové dokumentace bylo vyhlášeno již na podzim roku 2017. Projekt je dokončen, nyní bude město hledat dodavatele stavby. Zároveň s tím se pokouší získat na realizaci dotaci. Na jejím získání bude záviset rozsah revitalizace. Na letošní etapu má město Cheb vyčleněno 3,6 milionu korun. Na základě již existující studie by mohly být v příštích letech revitalizovány i další části tohoto sídliště. Nejprve však bude potřeba vyřešit majetkoprávní spory vlastníků bývalého obchodního domu Vesmír.